Já myslím, že tam u snídaně nějaký hlášky jakoby vyhly. Já si myslím, že Milan se těšil zpátky, že to zvládnul úplně v pohodě a naskočil zpátky do tréninku a těší se na utkání. Tak já si myslím, že je to za posledních x let nejlepší nebo jeden z nejlepších hokejistů v naší lize, takže ty šance jet na olympiádu, když by nejeli kluci z NHL, je velikánská. Bude se to točit kolem něho, je v první leně s Kovým a s Frolíkem, první 5-4, takže určitě se to kolem něho bude točit a je to jenom na něm. Ne, jenom vlastně Guli, když odjel, tak tam šel Jašek a teď jsme to vlastně posunuli zpátky, takže Guli zpátky, Jaša šel ven, takže jinak jsme s tím vůbec nehybali. Ano, víme, kdo bude kapitán i kdo bude asistent, ale povíme to klukům až zítra dopoledne, takže to tady teďka nechci jmenovat. Chceme, aby ty kluci se to dozvěděli od nás. Dozví se to zítra dopoledne. Sestavu vám stejně nepovíme, to nevíme. Čekáme, jak dopadnou testy.